hezký dobrý den. Vítám vás u sledování 163. dílu Vesmírných výzev. Tentokrát bude řeč o březnových událostech. Začneme představením skafandrů pro misi Artemis 3. Poté se budeme věnovat neúspěšné premiéře 3D tištěné rakety Terran 1. I další téma bude věnované neúspěchu premiérové mise. Tentokrát půjde o japonskou raketu H3. Budeme se věnovat také startu pilotované mise Crew 6. Zaměříme se i na návrat mise Crew 5. Nevynecháme ani návrat poškozeného Sojuzu MS-22 na Zemi. V dalším tématu se podíváme na start nákladní mise CRS-27. Zopakujeme si vynesení dvou komunikačních družic SES. Ukážeme si start dalších družic OneWeb. Na závěr nás čeká rekapitulace březnových startů pro síť Starlink. března byl v Houstonu poprvé veřejnosti představen prototyp skafandru pro misi Artemis 3. Představený oblek vychází z dřívějších studií NASA. Firma Axiom Space pojmenovala nový skafandr AXMU. Nezvyklá černá barva vnějšího povlaku byla použita pouze pro prezentaci, aby nebyly vidět některé konstrukční prvky. V ostrém provozu budou skafandry tradičně bílé. Helma skafandru je vybavena světly a jejich přepínači. Nad ramenem se pak nachází kamera s vysokým rozlišením. Torzo skafandru je vybaveno i batohem, který bude ukrývat systémy podpory života. Tento batoh je odklopný a právě přes otvor v zádech se do skafandru nastupuje. Nové skafandry jsou oproti předešlým verzím výrazně pohyblivější, což se týká nejen rukou, ale také nohou. Už jen to, že si figurant mohl v obleku kleknout na jedno koleno, je více než dostatečný důkaz flexibility. Astronauti by tak z povrchu měsíce mohli snadno sbírat vzorky nebo různé nástroje. Jelikož má mise Artemis 3 přistát u jižního pólu měsíce, musí skafandr odolat nízkým teplotám. To se speciálně týká bot, které dostaly dodatečnou tepelnou izolaci. Povrch, po kterém budou astronauti chodit, totiž bude hodně studený. Premiérový start rakety Terran 1 se musel několikrát odložit. Nakonec se z floridské rampy LC-16 vznesl až 23. března ve 4:25 našeho času. Byl to vůbec první start rakety, která vzniká na 3D tiskárně. Celých 85% její suché hmotnosti se vyrábí právě metodou kovového 3D tisku. Firma Relativity Space za tímto účelem vyvinula vlastní hliníkovou slitinu. Je také schopna celou raketu vyrobit za 60 dnů od dodání surovin.
3D tisk kromě toho umožnil snížit počet dílů a je také cestou k rychlé optimalizaci. Look at that blue fire! Možná jste si všimli netypicky modrého plamene. Ten se týká druhé zajímavosti rakety Terran 1. Její motory Aeon totiž spalují směs kapalného kyslíku a metanu. Zatím ještě žádná raketa s touto směsí nedosáhla oběžné dráhy. Terran 1 tak mohl být první. Raketa úspěšně prošla fází největšího dynamického namáhání a celý první stupeň s 9 raketovými motory fungoval správně. Po jeho odhození však při náběhu motoru druhého stupně nastal problém. Motor nenaskočil na plný výkon a po pár záblescích definitivně zhasnul. Raketa Terran 1, tedy při svém prvním letu, nedosáhla oběžné dráhy. Firma Relativity Space však získala cenné informace pro další mise. Jelikož šlo o testovací let, nebyla na palubě žádná družice. Pod aerodynamickou špičkou bychom našli pouze 3D tištěný prstenec vážící 1,6 kg. Light mode on. 7. března ve 2:37 našeho času odstartovala z kosmodromu Tanegashima první japonská raketa H3. Solid boosters ignition and liftoff. Tento nový nosič má za úkol nahradit doposud používané rakety H2A. Oproti ním má být více modulární a také ekonomičtější. Používá třeba levnější raketové motory, ale přitom dosáhne srovnatelné nosnosti. Samozřejmě v závislosti na konkrétní konfiguraci. Nákladem byla snímkovací družice ALOS 3, vážící zhruba 3 tuny. Ta měla po dobu 7 let snímkovat Zemi v průzích širokých 70 kilometrů. Její snímky ve viditelné a blízké infračervené oblasti mohly dosahovat rozlišení až 80 cm. Na oběžnou dráhu se však nedostala. V čase 5 minut a 16 sekund po startu se měl zapálit motor na druhém stupni. Raketový motor LE-5B3 však zklamal a nedošlo k jeho zážehu. Bylo tedy jasné, že raketa oběžné dráhy nedosáhne. V čase 13 minut a 56 sekund po startu proto pozemní středisko vydalo signál k destrukci. Falcon 9 měl na misi Crew 6 odstartovat už koncem února. Nakonec k tomu ale nedošlo kvůli závadě na systému pro zapalování motorů Merlin. 2. března v 6:34 našeho času už ale bylo vše v pořádku. Raketa Falcon 9 tak mohla opustit floridskou rampu 39A. První stupeň rakety byl použit pro SpaceX netradičně poprvé. Na mořské plošině Just Read the Instructions však přistál bez problémů. Horní stupeň zatím na oběžné dráze uvolnil kosmickou loď Crew Dragon. Kabina lodi pojmenovaná Endeavour se mimochodem vydala na svou 4. misi, což je nové posunutí rekordu. Loď poté začala na oběžné dráze manévrovat, aby doletěla ke stanici ISS. That's right, the Falcon 9.
ke svému cíli dorazila loď hned druhý den. Velitelem mise Crew 6 byl Američan Stephen Bowen. Ten během 3 předešlých misí strávil na oběžné dráze přes 40 dnů. Oproti tomu zbytek posádky byl na oběžné dráze poprvé. Pilotem mise byl Američan Warren Hoborg. Prvním specialistou Sultan Al-Nejadi ze Spojených arabských emirátů a druhým specialistou byl Rus Andrej Fedájev. Samotné přibližování probíhalo celou dobu hladce, ale přesto se objevil problém. Když Crew Dragon vyčkával ve vzdálenosti 20 metrů od stanice a probíhala finální kontrola, objevil se problém na jednom z háků spojovacího systému. SpaceX však dokázala během několika desítek minut připravit a otestovat softwarovou záplatu, která problém vyřešila. Kvůli zpoždění oproti původnímu plánu však stanice přeletěla do oblasti, kde datové spojení nestačí pro přenos videa. Samotné připojení jsme proto neviděli. Crew Dragon se k mezinárodní kosmické stanici připojil v automatickém režimu 3. března v 7 hodin a 40 minut. O 2 hodiny později byly otevřeny průlezy a posádky se mohly setkat. Po příletu mise Crew 6 se mohl začít chystat návrat posádky mise Crew 5. Termín se musel posunout kvůli špatnému počasí, ale 11. března se posádky rozloučily. Poté mohl být poklop mezi lodí a stanicí uzavřen. V 8:20 našeho času se Crew Dragon odpojil od stanice. Po 5 měsících na oběžné dráze se na Zemi vracela velitelka Nicole Mann z USA a její krajan, pilot mise Josh Kasada. Mise Crew 5 byla jejich kosmickou premiérou a ve stejné pozici byla také Anna Kikina z Ruska. Jediným zkušeným členem posádky byl Japonec Koichi Wakata. Pro něj byla mise Crew 5 už 5. výpravou na oběžnou dráhu. Water, surface. Návratová kabina se na padáku snesla do Mexického zálivu nedaleko města Tampa. K dosednutí došlo ve 3:02 našeho času a ke kabině hned vyrazila loď Shannon. Potápěči nejprve kabinu zajistili a loď pak kabinu přemístila na svou palubu. Po kontrolách se mohly otevřít dveře a pracovníci SpaceX pomohli posádce ven. Na lodi už čekal vrtulník, který celou čtveřici dopravil na pevninu. Návratová kabina pak na lodi dorazila do přístavu za několik dní. Několikatýdenní proces předběžného hodnocení mise Dragonfly byl začátkem března úspěšně dokončen. Nezávislí hodnotitelé po desítkách prezentací všech aspektů mise a palubních systémů vyhodnotili, že mise může pokročit do další fáze. Po tomto kroku byla také představena nová vizualizace této létající sondy určené k průzkumu Saturnova měsíce Titanu. Do Indie dorazil přepravní kontejner s vědeckým vybavením americko-indické družice NISAR. Ta bude vybavena dvojicí radarů pro sledování zemského povrchu a životního prostředí. Na Johnsonově středisku začalo skládání amerického lunárního roveru Viper. Ten se má na konci příštího roku vydat k jižnímu pólu měsíce, kde bude mapovat přítomnost vody.
Analýza téměř 30 let starých dat ze sondy Magellan odhalila zajímavé informace. Srovnání radarových snímků z roku 1991 odhalilo významné změny u sopky Maat Mons. Dosavadní simulace naznačují, že tak výrazné změny v tak krátkém čase mohla způsobit pouze vulkanická činnost. Pokud se to potvrdí, půjde o první důkaz současné vulkanické aktivity na Venuši. března 21. Přesně 100 dní po startu se japonská sonda Hakuto Air usadila na dráze kolem měsíce. Její přistání v kráteru Atlas má přijít koncem dubna. První letový exemplář rakety Vulkan se začátkem března vydal na floridskou rampu 41. Tady prošel zkouškami tankování prvního a druhého stupně. Termín premiérového startu nového nosiče zatím není znám. Firmu Virgin Orbit provází značné finanční problémy. Ve druhé polovině března dokonce propustila 90% zaměstnanců. Vedení se nepodařilo sehnat dodatečné zdroje financí a firma tak na neupřesněnou dobu přerušuje svou činnost. Základní montáž centrálního stupně rakety SLS pro misi Artemis 2 byla 17. března dokončena. Inženýři provedli spojení motorové sekce se zbytkem stupně. Dalším krokem bude osazení 4 raketových motorů RS-25. března 9. odstartovala z kosmodromu Tchaiyuan raketa Dlouhý pochod 4C. Na sam synchronní dráhu se vydala dvojice družic Tianhui k pozorování Země. března 12. startovala z kosmodromu Baikonur raketa Proton-M s horním stupněm Breeze-M. Na oběžnou dráhu se dostala družice Olymp K2. Někdy bývá označována také jako Luč 5. Dvojí název značí dvojí využití. Družice bude jednak sloužit k signálovému zpravodajství, ale také k vytvoření zabezpečených komunikačních linek pro vládní účely. března 13. odstartovala raketa Dlouhý pochod 2C. Z kosmodromu Tiuchuan vynášela egyptskou snímkovací družici Horus 2. Ta by mohla stejně jako Horus 1, vypuštěná koncem února, sloužit vojenským účelům. března 14. přišel start rakety Dlouhý pochod 11. Na sam synchronní dráhu letěla experimentální družice Shen 19. března 16. přišel teprve druhý start rakety Electron z americké Virginie. Náklad tvořila dvojice snímkovacích družic Capella od firmy Capella Space. března 17. odstartovala raketa Dlouhý pochod 3B/E. Při startu z kosmodromu Sichang vynášela pozorovací družici Kaofen 13-02. března 22. odstartovala z kosmodromu Tiuchuan raketa Kuaichou 1A. Na oběžnou dráhu dopravila meteorologickou družici Tianmu. března 23. startovala z kosmodromu Pleseck raketa Soyuz 2-1A s utajenou družicí Kosmos 2567. Podle oběžné dráhy by mělo jít o fotoprůzkumnou družici Bars M4. března 24. startovala další raketa Electron, tentokrát však z rampy na Novém Zélandu.
Její náklad tvořily dvě snímkovací družice Black Sky. První stupeň rakety přistál na padáku do oceánu, odkud byl vyloven. Firma Rocket Lab nyní provede jeho analýzu. ...26. března odstartovala nejsilnější indická raketa LVM-3. Na polární oběžnou dráhu ve výšce 450 km dopravila 36 družic OneWeb. Ty se pomocí vlastního pohonu přesunou na finální pozici ve výšce 1200 km. Tímto startem bylo také dokončeno budování sítě OneWeb. Už v květnu ale odstartuje první testovací družice druhé generace a také 15 družic první generace. Ty budou na oběžné dráze vyčkávat jako záloha pro případ, že některá dříve vypuštěná družice selže. ...28. března následoval start izraelské rakety Shavit 2. Ta dopravila na oběžnou dráhu zpravodajskou průzkumnou družici OFEC 13. ...29. března startovala z kosmodromu Plesetsk raketa Soyuz 21V. Její náklad tvořila utajená družice Kosmos 2568. Podle dostupných informací by mohlo jít o družici MK pro vojenské pozorování Země. ...30. března odstartovala raketa Dlouhý pochod 2D. Z kosmodromu Tchaj-Yuan vynesla 4 družice pro novou síť Chung-Tchu. Jedna z družic, označená Chung-Yuan, nese aktivní i pasivní radar. Zbylé 3 družice, označované Chepi, mají pouze pasivní radar. 31. března odstartovala z kosmodromu Tiu-Chuan raketa Dlouhý pochod 4C. Na dráhu ve výšce 1100 km vyrazila snímkovací družice Yaokan 3404. Její snímky by mohly sloužit také vojenským účelům. 22 se podle původního plánu měla vracet s tříčlenou posádkou, která v ní vloni v září přiletěla na stanici ISS. Prosincový únik chladícího média ale změnil plány. Soyuz nebyl odbornou komisí shledán bezpečným pro návrat. Proto si Sergej Prokopjev, Dmitrij Petelin a Frank Rubio prodlouží svůj pobyt na stanici o půl roku. Vracet by se měli 27. září, tedy 371 dní po startu v Sojuzu MS-23. Loď Sojuz MS-22 se tedy 28. března odpojila od stanice a na její palubě nikdo nebyl. V okamžiku separace na ISS začala 69. dlouhodobá expedice. Do ní přešla celá stávající posádka. Většinou mezi odpojením Sojuzu od stanice a přistáním uplyne několik hodin. V tomto případě ale nabrali věci, podle plánu, rychlý spát. Už necelé 2 hodiny po odpojení od stanice dosedla návratová kabina do kazašské stepy. Přistání proběhlo ve 13.45 našeho času, zhruba 150 km jihovýchodně od města Jeskazgan. Mise lodi Soyuz MS-22 tedy trvala 187 dní, 21 hodin a 52 minut. Jelikož se v Soyuzu nevraceli žádní lidé, nebyly potřeba tradiční záchranné týmy. Přesto ke kabině několik expertů dorazilo. Jejich úkolem bylo zkontrolovat kabinu a připravit ji k transportu do civilizace. Proběhla také kontrola obsahu kabiny.
Místo 3 astronautů Soyuz přivezl 218 kg nákladů. Většinou šlo o dokončené experimenty, ale byly tu také systémy určené k repasování. To, že se v Soyuzu MS-22 nevraceli lidé, bylo nakonec zřejmě dobře. Podle vyjádření Sergeje Krikáliova byly teploty v kabině lodi po odletu od stanice vyšší, než se očekávalo. Konkrétní údaje neuvedl, ale oficiálně nepotvrzené informace hovoří až o 50 stupních Celsia. T-10, 9, 8, 15. března odstartoval Falcon 9 z floridské rampy 39A. Raketa firmy SpaceX mířila na misi CRS-27. Go Falcon, go Dragon. Falcon 9 soars off the launch pad. Dragon now on its way to the International Space Station with important new science experiments and crew supplies. První stupeň nosiče byl použit už po 7. a úspěšně přistál na mořské plošině. Horní stupeň dopravil na oběžnou dráhu nákladní kosmickou loď Dragon 2, jejíž kabina byla tentokrát použita po 3. Loď po odpojení od horního stupně vyrazila vstříc stanici ISS. Už druhý den po startu, tedy 16. března, se Dragon 2 dostal ke stanici. Ve svých útrobách měl přes 2800 kg nákladů. Kromě vědeckých experimentů se například jedná o různé družice. V nehermetizovaném nákladovém prostoru lodi se pak nacházel přes půl tuny vážící soubor experimentů STP-H9. Jejich úkolem bude třeba testování bezdrátového přenosu energie, strojové učení nebo měření teplotních profilů atmosféry. Dragon se bez problémů spojil se stanicí 16. března ve 12 hodin a 31 minut našeho času. Posádka bude mít na vyložení nákladů a naplnění lodi věcmi určenými k návratu na Zemi necelý měsíc. Nákladní Dragon se má na naši planetu vrátit 11. dubna. T-10, 9, 8, 7, 6. 18. března přišel další start Falconu 9. Tentokrát byla jako místo startu použita floridská rampa číslo 40. Tento start proběhl pouhé 4 hodiny a 12 minut po startu mise Starlink 2.8, o které ještě bude ve videu řeč. SpaceX tak o téměř 3 hodiny zkrátila dosavadní rekord v délce rozestupu mezi dvěma starty svých raket. První stupeň Falconu tentokrát letěl na svou 6. misi a místem jeho přistání byla mořská plošina Just Read the Instructions. Horní stupeň zatím pomocí dvou zážehů dosáhl protáhlé oběžné dráhy s nejvyšším bodem ve výšce necelých 20 000 km. Právě tady se po kontrole mohly odpojit obě družice o celkové hmotnosti 7,4 tuny.
družice SES 18 a 19 se nyní pomocí vlastního pohonu přesunou na geostacionární oběžnou dráhu. Jejich vypuštění je součástí dlouhodobého programu, který má uvolnit komunikační frekvence v USA. Tato frekvenční pásma jsou dnes zbytečně zabírána komunikačními družicemi, ale v budoucnu mají sloužit 5G komunikaci. Jelikož takto výrazné změny komunikačních pásem není možné dosáhnout softwarově, musí se vypustit nové družice. Federální komunikační úřad proto firmám, které to stihnou do konce letošního roku, nabízí finanční kompenzaci. Března startoval z floridské rampy SLC 40 další Falcon 9. Jeho náklad tentokrát tvořilo 36 družic firmy OneWeb. První stupeň Falconu byl použit už po 13. A protože byl náklad lehký a mířil pouze na nízkou oběžnou dráhu, mohl se stupeň vrátit na pevninu. Stejně jako v minulých případech, kdy se stupeň vrací na pevninu, jsme se i tentokrát dočkali skvělých záběrů. Samotné přistání pak bylo také korunováno úspěchem. Horní stupeň na oběžné dráze v několika fázích uvolnil všech 36 družic OneWeb. Ty se z doručovací polární dráhy ve výšce 600 km přesunou na pracovní dráhu ve výšce 1200 km. Ani v březnu nebyla nouze o starty raket Falcon s družicemi Starlink. Jako první proběhla 3. března mise Starlink 2/7, která startovala z Vandenbergovy základny v Kalifornii. Nákladem bylo 51 družic Starlink, které byly dopraveny na dráhu ve výšce 222 až 333 km, skloněné vůči rovníku o 70 stupňů. At T+ 30 seconds, Falcon 9 has the stage 1 landing burn has started in preparation for touchdown. První stupeň byl při této misi použit po 12. a dokázal úspěšně přistát na mořské plošině Of course I still love you. Sedmnáctého března následoval další start, vyhrazený pro družice Starlink. Opět z Vandenbergovy základny vyrazil Falcon 9 na misi Starlink 2/8. Raketa tentokrát vynášela 52 kusů družic. Ty mířily na dráhu ve výšce 222 až 335 km, skloněné vůči rovníku o 70 stupňů. Pomocí vlastního pohonu pak stejně jako u předešlé mise vystoupají do výšky 570 km. T+ 30 seconds, Falcon 9 has successfully lifted off from Vandenberg's space launch on our drone chip. Of course, I still love you. Just coming into frame. První stupeň Falconu byl při této misi použit po 8. Jelikož na západním pobřeží funguje pouze jediná mořská plošina, přistávalo se opět na Of course I still love you. Okay.
24. března startoval Falcon 9 z floridské rampy číslo 40. V tomto případě se jednalo o misi Starlink 5-5. Ignition. Engine full power and lift off. Host Starlink. Go Falcon. Go Starlink. Na palubě bychom našli 56 družic, které byly dopraveny na dráhu se sklonem 43 stupňů vůči rovníku. Původně měly při tomto startu letět družice druhé generace Mini, ale plány se změnily. U jejich první várky vypuštěné koncem února se objevily technické problémy. Proto se vypouštění dalších vylepšených družic dočasně odkládá. Namísto nich bude SpaceX vynášet družice ze stávající 1,5. generace. Nominal power and telemetry. Gravitas. Stage 1 landing leg deploy. První stupeň tentokrát letěl po 10. a dokázal hladce přistát na mořskou plošinu a shortfall of gravitas. Falcon 9 has... Čtvrtý a poslední březnový start družic Starlink přišel 29. března z floridské rampy číslo 40. Vehicle is pitching downrange. Náklad mise Starlink 5-10 tvořilo celkem 56 kusů družic. Horní stupeň je dopravil na nízkou oběžnou dráhu se sklonem 43 stupňů vůči rovníku. První stupeň letěl už po 4. a dokázal úspěšně dosednout na mořskou plošinu Just Read the Instructions. Šedesátý díl vesmírných výzev pomalu končí. A já vám děkuji za pozornost. Pokud nás posloucháte na podcastových platformách, možná by vás zajímalo, že vesmírné výzvy vychází primárně na YouTube. Tam je máte i s obrazem ve 4K rozlišení se 60 snímky za sekundu. Za měsíc přijde další díl, který zmapuje dubnové události. Čeká nás třeba vypuštění evropské sondy JUICE. Do té doby se budu těšit opět naslyšenou.